Gymnázium a střední odborná škola v Novém Míčíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál J129 se zabývá Využitím geometrické posloupnosti Geometrickou posloupnost lze snadno používat i v úlohách na pravidelné přírůstky nebo úbytky. V těchto úlohách v každém sledovaném období něčeho výroby, peněz, počtu lidí konstantně přibývá nebo ubývá vzhledem k předchozímu období. V úlohách na pravidelný přírůstek se jedná o rostoucí geometrickou posloupnost, jejich členy jsou čísla A0, A0 x 1 plus P PL lomeno 100, A0 x 1 plus P lomeno 100, to celé na druhou, A0 x 1 plus P lomeno 100, to celé na třetí a tak dále. Až nt člen je a0 krát 1 plus p PL lomeno na n. -tou. Kvocient této geometrické posloupnosti Q má hodnotu 1 plus p/100. A0 je výchozí stav, P je pravidelný přírůstek a N je počet sledovaných období. Vzorec pro výpočet n-tého této geometrické posloupnosti pak vyjádříme a n se rovná a0 krát 1 plus p/stem to celé na entou. V úlohách na pravidelný úbytek se také jedná o geometrickou posloupnost, ale klesající. Její členy jsou čísla A0, A0 x 1 minus P lomeno 100, A0 x 1 minus P -100, to celé na druhou, A0 x 1 minus P lomeno 100, to celé na třetí, a tak dále, až nt člen je A0 x 1 minus P lomeno 100 na entou. Kvocient této geometrické posloupnosti V se rovná 1 minus P lomeno A0 je opět výchozí stav, P je pravidelný úbytek a N je počet sledovaných období. Pro výpočet N tého člene této geometrické posloupnosti pak platí a N se rovná A0 krát závorka 1 minus P lomeno to celé na N -tou. Práci s těmito vzorci si ukážeme v následujících úlohách. Příklad číslo 1. Město má 930 tisíc obyvatel. Ročně pravidelně přibývá 1,7% obyvatel. Za A. Kolik obyvatel bude mít město za 4 roky? Za B. Za kolik let dosáhne počet obyvatel 1 milionu 50 tisíc? Se zadání vypíšeme tyto údaje. A0 je 930 tisíc, pravidelný přírůstek je 1,7%, počet sledovaných období N je 4 a zajímá nás nejprve konečný stav. Dosadíme do vzorce pro pravidelný přírůstek. A N se rovná 930 tisíc krát závorka 1 plus 1,7 lomeno s to celé na čtvrtou. Takže AN se rovná 930 tisíc krát 1,017 na čtvrtou. Umocníme a vynásobíme, tedy 994 871 obyvatel. Za kolik let dosáhne počet obyvatel 1 milionu 50 tisíc? Výchozí stav je opět 930 tisíc, pravidelný přírůstek 1,7%. Koncový stav je 1 milion 50 tisíc obyvatel. Ptáme se na počet sledovaných období. Dosadíme do vzorce pro výpočet NT členů. 1 milion 50 tisíc se rovná 930 tisíc krát závorka 1 plus 1,7 lomeno stem na N a celou rovnici podělíme číslem 930 tisíc. Po zkrácení dostáváme 105 lomeno 93 se rovná 1,017 na n To je exponenciální rovnice, kterou budeme řešit pomocí logaritmování. Zlomek na levé straně přitom zkrátíme třema. Pak logaritmus 35 jedna se rovná logaritmu 1,017 na n podle pravidel pro počítání z logaritmy rovnici přepíšeme do podoby logaritmus 35 na se rovná n krát logaritmus 1,017 a vyjádříme, že n se rovná logaritmus 35 na lomeno logaritmus 1,017 s výsledkem 7,2 let. Příklad číslo 2. V podniku roste výroba, předpoklad je, že se bude každoročně zvyšovat o 6,5 Okolik procent se zvýší celková výroba za 5 let? Se zadání opět vypíšeme určené parametry. Pravidelný přírůstek je 6,5 počet sledovaných období N je 5. Ptáme se vlastně na konečný stav. Je to úloha na přírůstek, takže můžeme dosadit do základního vzorce pro přírůstek, že AN se rovná A0 krát závorka 1 plus 6,5 stem to celé na pátou. Vyjádříme závorku, takže AN se rovná A0 krát 1,065 na pátou a po umocnění na pátou dostáváme, že AN se rovná A0 krát 1,37. Otuď snadno zapíšeme výsledek, že celková výroba za pět let vzrostla o 37 Příklad číslo 3. Za jakou dobu klesne hodnota stroje o čtvrtinu ceny původní, odepisuje-li se za každý rok používání 3 ceny z předchozího roku. Opět se zadání vyjádříme, že pravidelný úbytek je 3 AN znamená pokles ceny o čtvrtinu, to je o 25%. Takže AN se rovná 3 čtvrtiny A0, což je 0,75 hodnoty A0. Ptáme se na počet sledovaných období N. Jedná se o úlohu na úbytek, proto výjdeme ze vzorce a se rovná a 0 krát 1 minus p lomeno na n Dosadíme, 0,75 krát A0 se rovná A0 krát závorka 1 minus 3 setiny na entou. Zkrátíme A0, takže 0,75 se rovná po úpravě 0,97 na entou, což je exponenciální rovnice, kterou opět budeme řešit logaritmováním. Pak logaritmus 0,75 se rovná logaritmu 0,97 na entou. A podle pravidel pro počítání s logaritmy upravíme rovnici na tvar logaritmus 0,75 se rovná n krát logaritmus 0,97. Odtud vyjádříme, že n se rovná logaritmus 0,75 lomeno logaritmus 0,97. Výsledek je potom přibližně 9,4 let. Příklad číslo 4. Celková výroba se v jednom závodu za 10 let zvýšila o 20%. Jaký byl pravidelný roční přírůstek? Se zadání zapíšeme, že A0 je výchozí stav, počet sledovaných období N je 10 a AN je o 20% více než výchozí stav, to je. AN se rovná 1,2A0. Ptáme se na pravidelný roční přírůstek P. Můžeme dosadit do základního vzorce pro přírůstek, že 1,2a0 se rovná a0 krát 1 plus p/stem to celé na desátou. Členy a0 se navzájem zkrátí, takže 1,2 se rovná 1 plus p/stem to celé na desátou. Obě strany rovnice odmocníme deseti, takže desátá odmocnina z 1,2 se rovná 1 plus p/stem. A odtud vyjádříme neznámou p, která se rovná závorka 10 odmocnina z 1,2 minus 1 uzavřít závorku krát 100. Pravidelný ruční přírůstek pak je přibližně 1,84 Příklad číslo 5. Majitel lesa si nechal udělat odhad, při kterém se zjistilo, že množství dřeva v lese je 54 000 metrů krychlových. Za 8 let nechal postupně vytěžit 30 000 metrů krychlových dřeva, jaký byl průměrný roční úbytek za předpokladu, že za celou dobu 8 let v lese nic nevyrostlo. Se zadání vyplývá výchozí stav 54 000 metrů krychlových, koncový stav 54 000 minus 30 000, tedy 24 000 metrů krychlových, počet sledovaných období 8 let a ptáme se na pravidelný roční úbytek P. Dosadíme do vzorce pro úbytek, že 24 000 se rovná 54 tisíc krát závorka 1 minus p lomeno stem na 8 a celou rovnici podělíme 54 tisíci. Po zkrácení dostáváme na levé straně zlomek 4 devítiny, který se rovná 1 minus p lomeno stem to celé na 8. Obě strany rovnice odmocníme 8. Takže 8 odmocnina ze 4 devítin se rovná 1 minus p lomeno stem. Odtud vyjádříme, že minus P se rovná závorka 8 odmocnina ze 4,9 minus 1 krát 100. Po výpočtu zjistíme, že pravidelný roční přírůstek je 9,64 Příklad číslo 6. Kuřák za 30 let kouření utratil za cigarety 400 000 korun kolik korun by získal, kdyby celou částku vložil na jednou na celých 30 let na termínovaný účet s úrokem 2,5% za A bez zaplacení daně z úroku, za B po zaplacení daně. Se zadání vyplývá, že A0 je 400 000 korun, pravidelný přírůstek je 2,5%, počet sledovaných období je 30. Ptáme se, kolik za těch 30 let naspoříme, tedy na AN můžeme dosadit do základního vzorce pro přírůstek. Takže AN se rovná 400 000 krát závorka 1 plus 2,5 lomeno na 30. A N se tak rovná 839 027 korunám. Za 30 let jsme více než zdvojnásobili vklad. Za B po zaplacení daně z úroku. Z úroku se platí 15% daň za každé úrokovací období. Ve vzorci pro přírůstek se tato daň projeví takto. AN se rovná A0 krát závorka 1 plus P lomeno stem krát 85 setin na entou. To znamená, že přírůtek snížíme o daň. Dosadíme AN se rovná 400 000 krát 1 plus 2,5 lomeno stem 0,85 to celé na 30. Takže AN se rovná 751 661 korun. Po zaplacení daně se náš výsledek snížil téměř o 90 000 korun.